běž. Pojď, tam. Mo, jsi daleko od ní, koho tady hlídáš? Trvaj, zblíž. Mě? Vyjdu, Zendo! Hezky! Kury! Kury! Proč lítáš všude? Tohle je přesně tvůj chlap. Obsaď, oni mají, když rozhodčí neukáže. Nevadí, zpátky! Michale, jsi v obránce! Michale, do zádu tady jáš! Nehoď to na moc! Červáš, proti! Michale, tu ospičko! Tak, až za něj ale! Za něj! Volmi! A Kubajs, pojď Veru, proti! Dobře! Volmi! Matej, máš záda. Do něj, Míšo! Červajs, proti! Milane, hraj! Milane, pojď, Matej! Milane, pojď střídat! Musíš, Michale, pojď, do něj! Proč ti padáš pořád? Co, jsi pořád na zem? Červajs, dobře! Dobře, přištěne! Je ti Kubala tam! Michal! Nevadí, dobrý! Vlastně, pojď! Milane! Vlastně, dělej! Popsako! Míšo, za něj, ty sloupci! Pojď, jde! Volmi! Za něj, Michale, tak! Kubo, tam nevracej se, Kubo! Pojď,
znova, pojď, hážeš out. Dobře, zkousit, druhá. Kurý návrat. Druhá strana, Kubo. Pojď, Maty. Červaj, pojď, pojď, hraj tu polaně. Dobře, Červaj, pojď, hraj. Hraj, Maty, hraj za něj, nemá kopačku. Dobře, Matýšku. Volmi ruku, tak. Postavení, Maty, vej. Píšo, nemáš hráče. Za váma je hráč. Volmi, sám, pojď, sám, pojď, sám. Michale, jsi obránce, co stojíš vepředu? Pojď tam, zkouši, pojď, pojď, zkouši, pojď. Červaj, pojď, dostat. Volmi. Beru, pojď. Radek Faltu, pojď hrát velká, Michale, pojď dolů. Radek, že? Tak, Kubo musí
Vítě. Pojď tam zabojuj, Radku! Pojď tam, do předu hraj. Druhá strana, Divošínej si to, dobře. Majroch, pojď! Majroch, kury, oni mají roh! Pomalej za kou! Ondro, a dokonážíme do brány! Koukej, jak to budeš hrát, hrát na Radka! Na Radka to hraj, Kubo! Na přední pík! Kubo, na Radka! Dorážejte, kluci! Pojď, Maty! Ondro, Maty dolů! Červajs dolů! Kopeme roh! Mají roh, obsaďte, jo? Klaster, oni mají roh, obsaď! Obsaď někoho! Robine, obsaď si někoho! Vysokej, zahraj, vysokej! Zádu zůstat! Kubo! Pojď, postavení, vejš, Robi, vejš, veru, vejš! Michale, zpátky, hraj vlevo! Divoši, zastav si ten míč! Kudy seš vysoký? Veru, vejš, Veru, pojď vejš! Pojď sám, velmi pojď sám s tím balonem. Dobrý Kubo, láta. Hej, Veru, před golmana. Robine, do brány. Červaj, před golmana. Klášter, před golmana.